vás u dalšího videa. Ano, budeme hrát fočůž, penalty. Jako tady ne, ale tam. Ano, takže dejte like, odběr a my tam jdeme. Počkej, tam ty telefon věci. Tady nikdo neukradne. Počkej ho. Takhle vypadá stresující Nikoška. No, budeme hrát penalty, 10 gólů. Když dám víc gólů, tak se vyhrá. Když dám hodně gólů, tak se vyhrá. A když Nikoška chytí hodně gólů, tak to znamená, že vyhrá. A když budeme mít 5-5, tak to je remíza. Takže Ty další kolo, jasně. no. Jdeme tam, nebo tady? Tady. Po tvojí ale divsal jsem si. Stají boty. Když to dám, tak budu frajer. Co? Tak. Tady. Jo. Headshot! Kolena. Yes! Let's go. Tiger by mě pochválil. Jaký Cristiano Ronaldo. Vašek penalto. No jo, ty vole. No já dobře hraju fotbal, jo. A ten neumí. Tak já ještě vedu o 1 bod, jo. Teď tam chybí 3 celý. Tak, tyhaj se. Tak. A Cristiano Ronaldo dává úplně hovno. 2-2 a ta čestkrát. Musím kopat. Už vyhraju. Jestli bude remíza, tak víte co. Ty takže kopnu až daleko. Opica. Jo, jasně. 3, 2. 3, helikopter. No, jak se máš? By to Tiger. Mi to usnal, jo? Takhle vypadá dement. Tak, lidi. Ještě 5 celý. Prosím. Tak. No hezky. Skurva. A pak na konci bude fotbal. Takže 3. Jo, kam? Kurva, ty vyhráváš. No, počkat. 4, 3, tak to je 7. Ještě 3 góly. Musím to... Yes! 4. To je 8. To je 8, ještě 2 góly. Musím dát. A nebo 1. Tak. Yes! Asi máme výherce jako. Dobrý. Tak jo. Je normální? Jo.
Yes! To jako utíká. Ježiš. Wow. Yes! Tak vypadá pravý ten. Kámo, tak to jsem neudělal. Kámo. Lol. No dělaj. Já musím to stalo, tebe. Co to budeš dělat? Yes. To by Tiger mě pochválil. Že? Já jsem se vám obdál, no a co? Prosím! Trvo. No tak to jsem pohnul. Tak, trvo. No pojď, baba. Ty vole, kam jsem to kopnul. Oplní do prdele. Cristiano Ronaldo! No, z dálky, no jo. Ty vole! Kvůli tomuto. Tak. A Cristiano Ronaldo kopa. Yes! A dáme poslední shot. A bude to naše video. Kurva. Takže. Yes! Kámo. Tak to se nastalo, že? Tak vypadá pravý debil. Co jsem? Ne, nech to! Prosím, ne! Skoro. A dáme poslední gol a když tam poslední gol, tak video končí. Ne! No, já se rozjel, viď. Je baba. Yeah!